Počty nakažených v Česku dál lámou rekordy. Ignorovali statistici a epidemiologové varovné signály, které přicházely už během léta? A jakým scénářům dalšího vývoje věřit? Hostem DVTV je Jakub Steiner, který se na univerzitě v Curychu a v institutu CERGEI věnuje teoretické ekonomii a poslední měsíc tráví modelováním budoucího vývoje pandemie v různých koutech světa. Dobrý den. Děkuji za pozvání. Není vůbec zač. Za čtvrtek v Česku přibylo 3130 pozitivně testovaných. To znamená zhruba o 1000 víc než den předtím. Zajímalo by mě, jestli jsme nasedli na horskou dráhu. Určitě to poroste. Bude nastávat spoustu dalších jevů, teď nebudeme stíhat testovat. Dnes spadl testovací systém, tak možná dnešní čísla budou optimističtější zdánlivě. A pak nic neroste do nebes, nakonec dojde k nějakému zamrznutí ekonomie, když se budou buď to jednotlivě chránit, anebo vláda zavede nějaká razantnější opatření a uvidíme pokles toho růstu a nějakou stabilizaci a doufám, že se postupně vrátíme k nižším číslu. Vy jste to teď vlastně řekl, jako kdyby to byla záležitost jednoduchá, předem daná a je to tak úplně? Bude to velmi bolestivé, myslím, že více bolestivé než na jaře. Zemře spousta lidí. A budeme mít obrovské ekonomické ztráty. Nicméně, když se člověk dívá po zkušenosti jiných zemí, ve kterých se podobně COVID vymkl kontrole, tak už příliš dál to neroste. Prostě ty země mají nějaký způsob sebezáchovy. My už jsme velmi blízko nynějšímu rekordmanovi Izraeli, jsme jako v podobných hladinách. A ty země, pokud to tedy nejsou úplně rozvojové země, tak se začínají uzavírat. A může se to stát buď to na úrovni samospráv, což se děje třeba teď v Praze, kdy primátor Hřib přichází s různými iniciativami, anebo ten tlak na vládu zavést nějaké opatření, které by nám zabezpečily zdravotní bezpečí, naroste natolik, že vláda začne jednat, anebo potom jednají lidi jednotlivě a budeme mít anarchistický lockdown, kdy se každý budeme chránit sám. Když mluvíte o nějakém časovém horizontu, kdy prostě křivka bude stoupat do nějaké chvíle a pak prostě nastanou nějaká opatření, tak jako o jakém horizontu mluvíte, o jakém čase? Já nemám doma nějaký přesný nebo ani polopřesný amatérský epidemiologický model, takže zase můžu jenom extrapolovat zkušenosti ze zahraničí. Můžeme se podívat na Izrael, kde ten velmi přísný lockdown zavedli v horizontu měsíce. Takže nebavíme se teď o dnech nebo třeba dvou týdnech, asi se bavíme o dalším těžkém období. Pokud uvádíte Izrael jako ten příklad, ke kterému se čísly vlastně a vývojem blížíme, tak ten izraelský lockdown vypadá tak, že to je úplně něco jiného, než to, co jsme zažili na jaře. Ten izraelský lockdown je vlastně v podstatě vycházení jenom do nejbližšího okolí a prostě v země je vlastně jaksi umrtvena prostě a tak dále. Tohle to nás čeká? To si netroufnu říci. Dnes se dá celkem rozumně kvantifikovaně odhadovat, jaká kombinace opatření zabere natolik, že růstový faktor klesne pod jedničku a tím pádem se ta situace začne zlepšovat a pak, když to tak budeme držet, tak se dostaneme zpátky k nízkým číslům, které pak dokážeme řešit i mírnými opatřeními. Jak dlouho toto bude trvat a jak složitá opatření budeme muset, jak náročná a drahá opatření, jako je zavírání škol, omezení shromažďovacích práv a podobně, budeme muset zavést i nad mou kompetenci. Obávám se ovšem, že i nad kompetenci expertních skupin kolem vlády, které dnes jsou asi rozhádané a myslím, že nejlepší by bylo, kdyby se vláda teď opírala o zahraniční expertízu, aby se toto nastavilo správně. Proč myslíte, že by to bylo lepší? Takhle, jenom proč se na to ptám, protože na jaře teď bez ohledu na politická prohlášení a obytí se v prasou, prostě jak jsme byli nejlepší a tak dále, tak na jaře to vypadalo, že minimálně s těmi expertními týmy, které vláda měla k dispozici, tak to jaro vlastně dopadlo docela dobře. Dopadlo dobře. Bylo to trochu štěstí. My přeci jenom nejsme úplně středobodem světa, takže k nám ta epidemie přišla o něco později než do západní Evropy. A jako společnost jsme viděli, co strašného se dělo v Itálii. A asi profesor Prymula měl natolik silný vliv, že se zasadil o velmi opatrný přístup. Nicméně ten přístup byl vlastně velmi jednoduchý. To byl plošný lockdown, který jako neřešil žádné nuance. Dnes na takovýto typ lockdownu asi nemáme prostor a potřebujeme mnohem
složitější chirurgický řez, který nám řekne, jakou kombinace omezení výuky, jakou kombinaci omezení barů, jaká kombinace omezení setkávání se lidí bude dostatečná na to, aby jeden nakažený nenakazil více než jednoho dalšího.